It wasn't. It is a little bit more so now. No, trvalo to dlouho. Já jsem vlastně jako fungoval asi 15 let jako barman, hlavně ve Skotsku, a pak se mi teprve dostalo té příležitosti pracovat tady na té pozici ambasadora. Já bych neřekl, že to byla nějaká otázka volby. Podle mě já vlastně pořád se vídám s barmany a to, že jsem sám pracoval jako barman, mi dalo tu možnost využít ty dovednosti, které stále používám, a tím, že jsem ze Skotska, tak hrozně rád interaguji s ostatními lidmi z té barmanské scény a je hrozně příjemné vidět, jak lidé reagují na single malt whisky. Je to ten nějaký takový postoj té značky, protože my máme ve Skotsku spoustu tradičních příběhů, které se k whisky pojí. Máme takové ty různé stereotypy, které říkají, že můžete whisky podávat třeba bez ledu jenom, nebo že nepatří do koktejlu, ale právě The Singleton na mě udělala dojem tím, že je moderní, že je vlastně přívětivá a inkluzivní, že je supermoderní tím, že nabízí spíš než nějaká pravidla, tak nápady. Myslím, že existuje pořád ten stereotyp toho, jak se má pít skotská whisky, že souvisí s tím, že jak se pije prostě na tom severu před krbem s ohněm a že s tím souvisí ty různé tradice a skotská vysočina a podobně. Ale když cestujete, když já cestuji, tak vidím, že na různých trzích mají k whiskám a k single malt rozdílný přístup. To znamená, že ho používají v takových velice živých a nápaditých drincích, koktejlech, a je to právě ten neuvěřitelný profil, chuťový profil té whisky The Singleton, který dává ty možnosti toho živého a moderního použití té značky, té kategorie. You introduce people to single malt usually. Obyčejně to tak, že opravdu necháme je ochutnat tu samotnou whisky čistou. A ten jazyk, který se používá v souvislosti s whiskami, je takový tradiční, takový oldschoolový, ale my se snažíme právě využít toho jazyka, který je inkluzivní, který je přívětivý, a využít z toho, že vlastně každý z nás jako jedinec má čich a má chuť, a proto se snažíme nějakým způsobem umožnit těm spotřebitelům, aby vlastně sami vyjádřili, co cítí, jaký z toho mají zážitek, jak jim chutná, co vnímají, a to je ten způsob, jak jim vlastně umožňujeme si tu whisky vychutnat. Takže neradíme jim, neříkáme jim, co by měli cítit, ale dáváme jim vlastně slovo. Můžu nesouhlasit s tou otázkou. Já si právě myslím, že single malt je úplně pro každého. Lidé mají takovou tu stereotypní představu, že whisky je ze západního pobřeží. Ale opak je pravdou. My máme vlastně úplně strašně diverzní kategorii těch whisek, od těch rašeliných, od těch nakouřených, přes chuť ovoce až po tropické ovoce. Je to prostě velice široká škála různých chutí, ze kterých si každý může vybrat. Takže je to o tom postavit před člověka tu chuť, která mu bude chutnat. A další věc, která je na těch whiskách velice
velice podstatná, je to, že spojuje různé komunity lidí. A tenhle ten, tyhle ty dva aspekty whisky dělají ze single malt whisky plný dynamit, co se týče koktejlů. Takže pro nás je v ideálním případě barman, který vezme do ruky naší whisky a řekne, tak tohle všechno jako s tím, z tohohle dokážu namíchat. A je to, myslím si, že single malt whisky je právě naprosto vhodná pro koktejly.